Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody ze série Farming Simulator tady na kanále Kroboč. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Silveran a pokračujeme vlastně ve stavbě a budování nebo možná opravě té lanové dráhy, která tady je. Ale to jde celkem pomalu, těch fází je tam hodně, takže podíváme se na to, jak jsme na tom, a kromě té lanové dráhy jsem se pustil i do stavby té jachty, takže dneska zkusíme pohnout trošku s tou jachtou, uvidíme, kolik je na to potřeba času, kolik to má fází, kolik materiálu. Myslím si, že materiálu mám asi dostatek, takže spíš to bude o tom, jestli se to udělá za měsíc, za dva, za tři nebo za čtyři. Já vlastně musím říct, že pořádně vůbec nevím. Tak, zastav. Dobrý. Tak, potřebuju tam 7000 tady těchto těch podlahových krytin. Takže toto si tam naložíme. Uvidíme, kolik jich tady mám. Takže jedna, druhý. Tady jich jako je plno. Toto jako je v pohodě. Tak, pojď. No, hele, vezmeme to na dvakrát. Nebudem to nějak hrotit. Tady probíhá stavba té lanové dráhy, jo? Toto je, si myslím, že je úplně na pohodu. A když se podíváme, kolik tady toho je potřeba, tak zásob je tady akorát. Všeho je tady dostatek. Kovu, dlaždic, zápradlí, hele, všeho je dostatek, takže tady potřebujeme, aby se to dostavělo. To by mohlo být možná na konci, když budu posouvat čas, jakože určitě budu, jo? Takže v srpnu sem budu moct navést další zboží. Myslím si, že ho i mám na té pile. Takže tam to potom dovezem, postoupíme do dalšího kroku. A jinak je moc pěkný, že je vidět, že jak se to staví postupně, tak se to mění i graficky. Že tam je teda ty kraso, teď jsem to tam sakra. Toho, že to je vidět, že to jako postupuje i vizuálně je to vidět, že je toho víc a víc jakoby postavenýho. Tak, teď jsem zvědavej, jestli se to tady takhle začne, jo. Tak, tady to všecko dáme, ty kráso, to bude peněz, jak hrom. No. No, dívej se, oni to ani nestačí odebírat, chlapi. Ty trámy to jako oni nestačí odebírat, to mi chceš říct, že tady je plno. Asi jo, hele. Dlouhý prkna, dřevěný trámy, no, to tam je plný, to je taky vidět. Hele, takže to pojďme posunout trošku dopředu. Ono mě to bude ubývat i z toho auta, jasan. Tak, pardon. Jo, tak dlaždice. Já tady potřebuji navést ty kovy, 14 079 litrů kovu. Hmm. 6700 prken, to tam bude, dlouhý prkna taky. Takže já jsem potřebuji navést ty kovy. Takže zajedu pro ty kovy. 3000, no, nabral jsem hodně, měl jsem něco málo přes 300 tisíc, takže za 80 tisíc jsem tam třeba toho dřeva prodal. Úplně bez problému, ale 1700 kovů, to bude ještě problém. Nevím, jestli tam tolik mám, abych nemusel jet do toho, do dolu. To je dost možný, že to bude po mně chtít, abych zajel do dolu. No, uvidíme. Jako chtěl bych s tím pokročit dneska, takže určitě se posunu v čase. Nevím, jestli budu schopen třeba tu jachtu dneska dokompletovat. Hele, bylo by to fajn, jo. Protože já asi zboží mám, nebo jakoby ty polotovary. Takže to bych měl, si myslím, z čeho jako dávat. Kolik je tady? Železné rudy 7700, kovu tady mám 20 000, takže to je úplně... To tady vidím, že to sem dáme, kolik je, 160 kusů, je tady ten jeden, takže to jich tady bude potřeba aspoň 10, ne? Jestli jich tam bylo potřeba 1700. No, uvidíme, naskládáme to tady.
Takhle. Když tam toho dám trošku víc, tak to asi ničemu vadit nebude. Tak pojď, připevníme to. 1280, jich tam mám, no, tak to celkem odsejpalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, protože jich tam mám 8, přesně tak, takže to sedí. Jasný. No, nemusím se bát, že bych to přeložil, tak. Takhle a ještě tady přidám, protože určitě do dalšího kola, do dalšího stádia bude jich potřeba plno. Tak. 2244. Tak, projedu to tady. Jako si myslím, že jo. Jo, myslel jsem si to dobře. Tady to vezmu s kratkou, tady by to chtělo postavit cestu. Ale myslím si, že to není můj pozemek, takže to nebude tak jednoduchý. No, uvidím, ještě popřemýšlím. Nejlepší, jak mě tady ty drží ve vzduchu, jako jo. Ty palety. Tak. Tak, pomaličku otočit. Ty kráso. Mám ještě problém trošku s tím najížděním. Tak, to vzalo. Tady jsem to vzal o střechu, takže už to dál nejde. Tak, takže tady by teďka toto mělo být. Kovu je tady 2243, z 1400 bude potřeba, dlaždic 6,8 a dlaždic mám 7,6. Prken je tam. Jo, prkna si to vzalo všecky, dřevěný trámy, no. Ty dřevěný trámy si to nevzalo. Tak proč si nebereš ty dřevěný trámy? No hele, myslím si, že se můžeme úspěšně posunout jako v čase. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá ta loď. Jakože ona se fakt staví, jo. To je bezvadný. Ona se fakt jako staví. Škoda, že nevím, v jakým jsou roku nebo v jaké jsou fázi. Nevím, kolik jich má být. Možná bych se na to mohl podívat. 416 507. No, pojďme posunout čas jednoznačně. A podíváme se, kolik toho bude potřeba pro další fázi. Takže, pojďme se na to podívat, já jsem se nakonec posunul o dva ty měsíce a dívej se, kolik už tady té lodi je postavený, čověče. To nevypadá vůbec marně. Takže, potřebuju, no hele, moc toho nepotřebuju, možná se to postaví. Hele. Ty kráso. Počkej, tak to tady zpomalím, já se chci jít podívat na jinou věc a sice, co tady. Tak, tady se to staví, máme zásob všeho plno, dřevěný trámy, trámy tady nejsou, takže musím navést trámy, prken je dost, kovu 81 je stav a bude potřeba 200, to dovezeme, zábradlí a schodiště, toho, no, taky chybí, takže to taky dovezeme, jo, sem by se dalo dovést, jinak to pokračuje úspěšně, myslím si, že tady se staví, ukáž, ty brďo. Tady se to staví znova, ne? To tady nebylo, čověče. To tady stoprocentně nebylo, tady toto. No, krucíš, to je pravda. No, hele, dobrý, tak to je dobrý vědět. Já si to tady přeskáču do toho auta. A myslím si, že... No, pojďme to posunout, protože... Tady chybí těch dlaždic, ty dlaždice akorát. Vysoká poptávka v obchodu po kontejnery. Já si myslím, že jestli to bude mít nějaký ještě další krok, si nejsou jistý. Ty dlaždice, těch mám dost, akorát to prostě malinko odsejpá, no. To bude tak někdy na večer, čověče. To by byla teda velká škoda.
Jakože to tak asi vypadá. No, nakonec to bude ještě díl, člověče, protože furt, jako tady něco chybí. Tak, no nic, tak tady je potřeba kolik? 1600, 1500, můžeme určitě zpomalit. Něco zavezeme na rychlodráhu. Něco zavezeme na rychlodráhu, protože tam je taky potřeba. Ježišmarja, kde jsem se tady zasekl? Tady to začnu točit. Doufám, že toto... Jo, toto jde projet. Tak, doleva. Takže zase jako... Hele, to už ne, nesvítí. Už jsem se řekl, že už to svítí. Tak kolik? Zase nějakých 80, no 81 táců. To je slušný. Tak, 15 000 prken, takže zábradlí schodiště toho... Hele, zábradlí schodiště mě bude chybět ještě. Aha. Dlaždic je dost, ale zábradlí schodiště bude chybět. Tak jo, tak jedeme ještě pro zábradlí na schodiště. To tam teda nechybí. To tam asi budou stačit dvě ty zábradlí, čověče. No, možná bych tam mohl dát víc toho. Já si myslím, že to furt ještě v tom, té další fázi tam bude potřeba. Otázka je, kolik jeho mám, toho zábradlí samozřejmě. Tady se mě jako hromadí nejrůznější. Tak, no, zábradlí tady mám dost. Takže... Klidně 4 ty paletky. Takže mě se tady ukazují sami silničky. Sem. Tady ještě jedno. Solničky pryč, toto, jo, to jsou misky. Jo, teď tam vyběhlo zábradlí, tak. 1, 2, 3, 4 tisíce zábradlí by mohlo stačit. Tak, pojďme to tam zavést. Doufám, že se nám tam nepostavila zatím ta plachetnice. Nebo jachta. Teď nevím, co to je, jestli jachta nebo plachetnice. Krucíš. Tak, tady doprava. Doleva. No, dobře, tady mezi těma barákama to nebylo dobrý. Doprava. Tady neprojede kamion, jak je rok dlouhej a pak tyjo se tady štrachuju já. Tak, tady má. Tak, takže tady odevzdám to na zábradlí. A kolik ho bude? Takový 4000 za 7500. Takže 517 tisíc. A jedem se podívat na tu jachtu. Mě samozřejmě zajímá, v jaké fázi je ta jachta, protože tu bych chtěl jako dokončit v rámci této epizody. A myslím si, že to nebude vůbec žádný problém. Mrkneme se, jak je na tom. V jakým stádiu je ta jachta teda.
Tak. Šups, pojďme se na to mrknout. No a 14 cet, hele. Pozor, pojďme to zpomalit. Páč to teďka už jde jako do finále. A myslím si, že ty zásoby, které tady zbyly, tak ty budou na stavbu další, další jachty. Tak, 60. 40. Já se zvědavej, co se stane. Jestli to teďka jako vypluje a bude k tomu nějaká animace, tak to by bylo fajn. Pět. To teďka 4. Tři, dva, jedna a teď teda se zvědavej, co se stane. Jedna dlaždice. Ještě chvíli počkáme, nula, takže to by se mělo teďka vyresetnout. A jede. A jede, čověče. A teď ji můžu nějak spustit. Takže požadovaný materiál na další krok. Aha, tkanina, nekecej, tkanina. Takže to nedodělám, já potřebuji 3600 tkaniny. Tak to mě dostalo. Nedá se tkanina někde koupit? Nekecej. Tak počkej. To je na tu plachtu potřeba tkanina. Je tady tkanina? Co se tady dá koupit? Prkna, dlouhá dřevina. Takže já budu potřebovat udělat tkaniny. Nekecej, tak to je hodně, hodně ostrý. To jsem nečekal, takže... Takže... Plachetnice nebude. Takže mě na to chybí... A jo, mě na to chybí tkanina. Jinak všechno ostatní mám, takže to budu muset mít ty ovce. Nebo bavlnu. Protože jinak dřevěný trámy 239, to tady je. Dlaždice 718 dlaždic tady je, ale není tady ta tkanina. No dobře, takže já to budu muset vyřešit těma ovcama. Tak to si uděláme v té příští epizodě. To mě teda jako překvapilo, vůbec jsem to nečekal, člověče. Já jsem se nedíval, co na to je potřeba. Takže tkanina, OK, tak máme aspoň něco pro tu příští epizodu. A v té teda budu muset udělat ty ovce. Ty mám z čeho nakrmit, udělám seno a následně bude teda tkanina. Budu muset na to postavit i barák. Tak to je ještě celkem práce, to nevadí, takže si to uděláme příště. Super, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a budu se těšit u příští epizody tady z Farming Simulatoru, kde už opravdu teda postavíme tu plachetnici. No uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Kolik stojí ten výrobní bod na ty plachetnice, no nevím, ale když si ho kupovat nebudu, tak... Za to zase budu dostávat peníze.